Ahoj, vítám vás opět na kanále Make Pro. Dneska tady pro vás máme další video a tentokrát to bude o 3D modelování. V minulosti jsme udělali sérii, která se jmenuje Prusa Slicer Akademie, v které jsme si vysvětlovali, jak funguje slicer od Prusy. Pokud jste ještě tuto sérii neviděli, tak mrkněte na odkaz a třeba se tam dozvíte něco nového o slicování. Máme tam plno různých užitečných tipů a triků, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Zároveň se těšíme na nový Prusa Slicer 3.0 a jakmile vyjde, tak určitě uděláme novou sérii přímo na ten nový Prusa Slicer 3.0, takže pokud nechcete o toto přijít, tak určitě nám dejte dole odběr, protože mnoho z vás, co nás sleduje, tak nás neodebírá a já si myslím, že je to docela škoda. Teď se ale nebudeme zdržovat a pojďme se pustit do toho Fusionu. Nejprve je nutný říci, proč zrovna Fusion. Já jsem vyzkoušel mnoho 3D modelovacích programů a musím říct, že už je tady mnoho takových, které jsou skoro stejně dobré jako Fusion, možná pro někoho i třeba lepší, ale my jsme se naučili ve Fusionu, děláme v něm poměrně už docela dlouho a jsme na něj zvyklí a ty ostatní programy, které jsou třeba i úplně zadarmo, ač teda i Fusion je ve své podstatě zadarmo, tak ty programy nám tam něco trošku pořád chybí. Jsou dobré, máme tady například program FreeCAD, který je úplně zadarmo, je to open source software, ale nám tam prostě pořád trošku chybí. Je to možná daný tím, že jsme si zvykli na Fusion a neumíme se zvyknout na něco nového, ale tím se nebudeme teďko zdržovat. O čem tato série bude? Řekneme si nějaké základy. Fusion má mnoho přístupů, takže vám budeme vysvětlovat ten, který je nám sympatický a přijde nám jako nejjednodušší cesta, ale to neznamená, že si nemůžete najít nějakou svoji cestu a naučit se to trošku po svém. Ten Fusion opravdu je o tom naučit se pracovat s tím modelem a dokázat si vždycky přijít na tu svoji správnou cestu, která nám přijde vhodná a ideální. Zároveň se budeme snažit v průběhu celé série vám říkat mnoho užitečných tipů pro 3D tisk. Tato série bude opravdu zaměřená na 3D tisk, takže už při tom modelování budeme říkat, kde co udělat trošku jinak, trošku líp, aby se nám potom ten daný model lépe tisknul a neměli jsme s tím problém v jakékoliv 3D tiskárně. Určitě bych byl nerad, abyste si mysleli, že zde budete mít kompletní kurz na Fusion, který projde od A až do Z úplně každou funkci, ale zároveň neříkáme, že skončíme u 1, 2 nebo 3 dílů, ale pokud se tato série bude lidem líbit a budete chtít, aby jsme natáčeli dál, tak samozřejmě v tom Fusionu půjdeme čím dál víc do hloubky. A ještě než začneme, tak je potřeba si trošku uvést, o čem Fusion je. Vlastně Fusion je software, který pracuje s takzvaným parametrickým modelováním, což nám dává obrovskou víru toho, že v průběhu toho modelování si zadáváme různé hodnoty, které můžeme později měnit a když budeme modelovat správně, budeme dodržovat nějaké základní pravidla, tak potom, když na začátku toho modelování změníme nějakou hodnotu, tak Fusion nám dopočítá vlastně celou tu historii tak, aby ten model se tomu té změně přizpůsobil. To je vlastně základ parametrického modelování a je to vlastně jeho největší síla, protože máme tady třeba Blender, v kterém taky můžeme modelovat, ale ten je spíš na nějaké organické modelování. My jsme v něm taky občas zkoušeli modelovat, také si tam můžete zadávat hodnoty různých rozměrů, ale nikdy to nebude ono, tak jako v parametrickém softwaru. V dnešním díle si ukážeme jednoduchý model, řekneme si nějaké základní ovládací prvky Fusionu, ten model si vymodelujeme, dneska si to ukážeme na praktickém držáku na baterky a poté si uděláme i export a ukážeme si, jak bychom ho mohli rovnou vytisknout. Ještě než začneme, tak bych chtěl upozornit, že jak jsem již zmiňoval, tak Fusion se dá stáhnout zdarma. Takže když si otevřeme webovky Autodesku, tak vidíme, že tady máme možnost stáhněte si aplikaci Fusion zdarma. Takže můžete si stáhnout zkušební verzi zdarma, když si to rozklikneme, tak vidíme, že omezení je v 10 aktivních dokumentech, k tomu si řekneme něco později, no a pak, že můžeme pracovat jenom jako jeden uživatel, nemůžeme sdílet to prostředí v rámci více uživatelských účtů a máme tam nějaké omezené funkce. Myslím si, že pro valnou většinu z vás, kteří si potřebujete vždycky něco vymodelovat, vyexportovat si to, tak není problém pracovat s verzí zadarmo. Já jsem s ní pracoval zhruba rok a nějak mě to neomezovalo. Nyní už mám placenou verzi, ale protože v tom dělám trošičku, řekl bych, robustnější modely, nějaké větší projekty, takže se nám hodilo si Fusion zaplatit. Já si nyní tedy otevřu Fusion, chvilku nám to potrvá.
Ještě bych rád zmínil při tom otvírání toho Fusionu, že Fusion pracuje v cloudu. Takže veškerá data, vlastně, která modelujeme, tak se ukládají na cloudy Fusionu, takže je to možná pro někoho třeba věc, která by se mu nemusela úplně líbit, ale takové malé upozornění. Ty soubory se dají upravovat i offline, takže pokud jste offline, tak můžete s tím souborem pracovat, ale musíte ho mít dopředu stažený v cache svého počítače. No a pak, když se připojíte zase na online, tak Fusion si ten model updateuje do toho cloudu. Když jsme si Fusion otevřeli, tak vidíme, že zde máme první okno, které se nám pokaždé, když si Fusion pustíme, otevře. Tady k tomuto oknu si nebudeme nyní tolik říkat, protože já vám chci dneska ukázat základní postupy a pak se k tím jednotlivým možnostem vrátíme v budoucnosti. Jenom ve zkratce máme tady part design, pak tady máme assembly design, hybrid design, drawing, electronics design a electronics library. Fusion tohle tu věc udělal teďko nově, takže pro lidi, kteří už Fusion znají, tak vlastně dříve Fusion pracoval jako hybrid design, kde jsme mohli v jednom vlastně projektu pracovat s tělesy, s komponenty a tak dále. Nyní nám to Fusion rozdělil, že máme part design, kde modelujeme jednotlivé komponenty a pak assembly design, kde ty jednotlivé komponenty skládáme. Ale to už trošičku odbočuji do hloubky problematiky. Pojďme si nyní dát hybrid design, protože ty, co z vás už s Fusionem dělali, tak v minulosti jsou zvyklí na tento přístup, takže si pojďme otevřít jako hybrid design. Pro vás je to jedno, jestli zvolíte part design nebo hybrid design, jenom si teďko neotvírejte assembly design. Samozřejmě, pokud budete modelovat se mnou, tak na konci té lekce budete mít hotový model a budete si ho moct zkusit vytisknout a vyzkoušet si, že ten model krásně funguje. Nyní, když jsme v prostředí Fusionu, tak já vám řeknu trošičku k ovládání aplikace. Zde máme teď zavřený show data panel, ten když si otevřu, tak tady vidím, že tady mám jednotlivé složky a pod těmi složkami mám i nezařazené různé projekty. Takže to je takový náš základní panel, který nám ukazuje to, co máme ve Fusionu uložené. My si můžeme v tom našem kořenovém adresáři vytvářet podsložky, aby jsme se v tom trošku lépe zorientovali. Já vám tohle doporučuji. Já když jsem začínal s Fusionem, tak jsem od začátku nebyl tak pečlivý a mám tady teďko opravdu hromadu projektů a dlouho jsem se nedostal k tomu to rozstřídit. Výhodou je, že tady potom můžeme i vyhledávat, takže když si dám tady hledat, tak si můžu ten model hledat podle názvu. Takže když si dám třeba Make Pro Sticks, tak uvidíte, že mi to najde Make Pro Sticks. Vidíte tady třeba SVGčko, tam máme. Jo? Takže dá se v tom takhle hezky hledat. No a já, jak říkám, doporučuji používat složky, takže jsme si tady už vytvořili složku Fusion Akademie, v které si budeme ukládat naše modely. To je náš boční panel. Pak zde máme tlačítko ještě upload, který můžeme uploadovat různé věci, ať už jsou to obrázky, SVGčka, různé jiné 3D podporované formáty a tak dále. Pak zde máme nastavení, tady máme nastavení toho, co tady je vidět a to je zatím asi všechno důležité a podstatné. Potom zde máme pracovní plochu. V té pracovní ploše se do stran posouváme stisknutím kolečka. Když to kolečko stiskneme a hýbeme myší doleva doprava, tak se krásně pohybujeme v té ploše ve směrech doleva doprava, nahoru dolů. No a když k tomu stisknutému tlačítku přidáme Shift, tak se můžeme točit. Vidíte, že když zmačknu kolečko, tak tam mám takovou ručičku, když zmačknu Shift a kolečko, tak už tam mám rotování kolem těch os. Zde pak máme ty jednotlivé položky toho našeho designu, toho našeho projektu. Tady v tomhle rohu vidíme, zde máme takovou kostku, u které se můžeme natáčet z různých pohledů. Takže když si dáme front, tak se nám ten Fusion otočí z pohledu front. Tady když si klikneme, tak se vrátíme na right, můžeme si klikat třeba na roh té kostičky, takže se můžeme vrátit zase zpátky do té původní pozice, anebo domečkem se vrátíme na celkový pohled na náš model. I přesto, že na kanále MakePro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako MakePro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventů. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste,
OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. Dále zde máme dole nastavovací panel toho, jak nám tady ta naše pracovní plocha funguje a jak vypadá. Do toho se teďko nebudu úplně ponořovat do hloubky, ale abyste věděli o tomto panelu. Pak zde máme položku comments, tady můžete si dávat komentáře k těm vašim projektům, to si teďko taky nebudem říkat, upřímně řečeno to já do dneška nepoužívám, protože pracuji ve Fusionu povětšinou sám, takže si myslím, že ani vy toho moc nevyužijete. No a pak zde máme samozřejmě tu nejdůležitější část a to je tady ten vrchní panel. Tady v tom vrchním panelu tak vidíme všechny naše nástroje. Já si nyní tady zavřu ten postranní panel, aby jsme měli větší prostor zde a řekneme si něco k tomuto panelu. My se v prvním díle budeme pohybovat pouze v Solid, ale je nutné zmínit, že tady pak máme třeba Surface, Mesh, Sheet Metal, Plastic, Manage Utilities. To jsou různé funkce, které Fusion má. Já si myslím, že většina z vás skončí po většinu času o Solid, případně se dostanete třeba do záložky Mesh, pokud budeme nahrávat nějaké již vyexportované soubory od cizích lidí, tak tady si pak třeba vysvětlíme, jak si převíct zpátky do hezkého funkčního modelu tady z Meshe. Vrátíme se do Solid. No a ještě nežli se pustíme do jednotlivých nástrojů, tak si otevřeme tady design. Abyste viděli, já teď úplně si nejsem jistý, jestli v té free verzi vidíte všechno, ale minimálně tady vlastně ten Fusion funguje tak, že vy si vytvoříte model a vlastně potom tady v tom byste se měli posouvat, když byste dělali něco velkého, třeba jste se Fusionem živili, tak tady vlastně se posouváte od toho designu, který jste vytvořili, k nějakému generativnímu designu, případně si můžete udělat render toho vašeho objektu, co jste udělali, můžete si udělat animaci, případně si udělat různé simulace, jak ten objekt bude fungovat v zátěži, pak tady máte výrobní záložku, takže vlastně, jak vidíte, Fusion je hodně široce zaměřený a má tady plno možností, jak pak s tím naším modelem pracovat. Co možná někteří z vás třeba i využijí, tak je tady drawing. Já jsem se naučil Fusion používat i na to, když třeba potřebuji něco nařezat nebo vyrábím něco ze dřeva, že si to ve Fusionu vymodeluju, abych si to krásně uměl představit, zjistil si, jaké potřebuji čeho rozměry, no a pak si tady v drawing vyexportuju na papír vlastně rozkresy s kótama, abych věděl, jak velké věci mám uříznout. Ale zase to se dostává moc do hloubky, případně se k tomu třeba dostane v nějakých dalších dílech, pokud se vám tato série bude líbit a budete o to mít zájem. No a poslední je zde Electronics, tam můžeme navrhovat plošné spoje. Takže jak vidíte, Fusion je opravdu hodně obsáhlý a umí plno věcí. Ještě tady k těm nástrojům v tom panelu. Fusion je šikovný v tom, že si můžete nastavit, které ty nástroje máte tady zobrazené, které nejčastěji používáte. Takže když si najdete na ten daný nástroj a tady si kliknete na ty 3 tečky, tak si tady můžete dát pin to toolbar. Taky když najdete na ty jednotlivé nástroje, tak Fusion vám tady krásně napovídá, co ten daný nástroj dělá. Případně u něj vidíte zkratku, pod kterou ten daný nástroj máte. Takže takhle si můžete, když si nejste jistí, najet na ten nástroj a máte tady vysvětleno sice v angličtině, ale co s tím daným nástrojem můžete dělat. No a poslední věc je tady vpravo lišta, tam je nějaké nastavení, máme zde, zdali jsme online, případně stav nějakých pokročilých možností, máme zde notifikační centrum, no a jak jsem říkal, celkové nastavení. Nyní bychom se měli pustit do samotného modelování. Pokud vám nebude cokoliv v průběhu jasné, tak nám dole zanechte komentář, my se k tomu buď vrátíme v nějakém z dalších dílů, případně vám na ten komentář odpovíme. Já jsem si pro dnešní díl vybral jednoduchý držák tužkových baterek. Mnoho z vás určitě má doma baterky, které se mu třeba válí někde v šuplíku a vadí mu, že se mu tam kutálí, tak si můžete říct, chtěl bych si vyrobit držák na baterky. A my si dneska ukážeme, jak se takovýhle jednoduchý držák na baterky vyrobit, jak si ho naslajsovat a dát vytisknout. První, co vždycky musíte udělat, když si takhle otevřete ten nový projekt, tak doteďka vidíte, že tady máme untitled a ten projekt není uložený. Ani i zde vidíte, máte unsaved. Takže jako první, co uděláte, si dáte buď tady destičku, anebo si dáme command po případě Ctrl S. Tím se nám projekt začne ukládat. Nazveme si to držák AA baterií
a vložíme si ho tady do location, vložíme si ho do Fusion Akademie. Tak. Nyní se nám ten projekt uložil, vidíme, máme tady držák A baterii V0. Teďkon, v tuhle chvíli už má ten daný projekt svůj soubor, je uložený a můžeme ho postupně už jenom ukládat Ctrl+S, v tím nám vznikají další verze a nemusíme se bát, že bychom o ten daný projekt přišli. Mně už se mnohokrát stalo, že jsem si tady vlastně v tom prvním kroku neuložil ten projekt, začal jsem modelovat, pak mi Fusion spadnul a vlastně tím, že tam ani neexistoval ten soubor, Fusion si nic nepamatoval a já jsem o ten daný projekt přišel. Takže na to si dejte pozor, vždycky jako první krok si vytvořte ten projekt tím, že ho uložíte. Vždycky, když něco modelujeme, je dobré znát rozměry té dané věci, pro kterou modelujeme. Máme dvě možnosti, jak k tomu přistoupit. Buď si vezmeme šupléru nebo nějaké pravítko, věci proměříme a budeme si vkládat ty hodnoty do toho Fusionu, anebo se podíváte na internet a tam si ty hodnoty zjistíte. Já si teď otevřu Chrome a podíváme se na to, jak velká je baterie. Dáme si battery dimensions, dáme si tady někde v obrázcích a zkusíme si někde najít, dáme si tam A. Tak, vidíme teďko, že si otevřeme třeba tady ten obrázek a vidíme, že typická baterie je vysoká 50,5 až 49,2, je široká 14,5 až 13,5 cm a to je z těch hodnot, co potřebujeme, asi to nejdůležitější. Já jsem si změřil naše baterie nabíjecí a vím, že mají rozměr 50 mm a rovných 14. Takže se vrátíme zpátky do Fusionu a začneme modelovat. Stojánek na baterie budeme chtít mít ve tvaru obdélníku, v kterém budou díry na ty baterie, aby se nám nekutálaly. Jako první, co musíme udělat, aby jsme mohli začít modelovat, je udělat si vlastně dvojrozměrný nákres té dané věci. Fusion funguje tak, že si uděláte dvojrozměrný rozměr, který si potom vytáhnete do toho trojrozměrného. Takže aby jsme si to názorně ukázali, tak si zde klikneme na tlačítko Create Sketch. Tím vytváříme právě ten dvojrozměrný sketch. Tady vidíte, zase máte krásný popis. Nyní si můžeme zvolit, na které ploše ten sketch děláme. Já opravdu nebudu v dnešním díle zacházet úplně do hloubky v různých těch možnostech a pokusím se obsáhnout to úplně jednoduše, abyste měli úplné základy a pak v těch dalších dílech se dostaneme k nějakým pokročilejším funkcím. Já si nyní zvolím, že budeme modelovat na této vrchní rovině. Klikneme si na ní a nyní jsme v tom možnostech toho sketche. Jak vidíte, změnil se nám tady ten panel nástrojů, který je v tom sketchi rozdělený na nějaké možnosti výroby těch jednotlivých křivek a různých čar a různých dalších věcí. Pak zde máme Modify, tím upravujeme ty dané věci, které už v tom sketchi máme. No a Constraints, to je druhá nejdůležitější věc ve sketchích, to jsou vlastně závislosti, jak ty jednotlivé čáry v tom sketchi na sebe navazují. No a pak zde máme nějaké pokročilejší položky, které si budeme vysvětlovat v dalších dílech. Nás zde maximálně bude zajímat třeba Inspect, aby jsme si změřili nějakou hodnotu. Když si ve Fusionu jakýkoliv panel otevřeme, ať už je to tady Sketch nebo potom Extrude, tak ve většině případů, nebo dalo by se říct všude, se nám vždycky otevře ještě tady vpravo takováto vlastně paleta možností pro tu danou funkci, s kterou zrovna pracujeme. My nyní pracujeme se Sketchem, takže tady máme různé možnosti toho sketche. Vlastně v tom sketchi máme různá tlačítka, můžeme se tady přepínat, jestli ta daná linka se s ní bude pracovat, nebo to bude jenom konstrukční linka, to si řekneme později v tom tutoriálu. Potom podívat se na, to znamená, že se vrátíme, když bychom si takhle ten sketch otočili, tak se tím vrátíme zpátky na ten základní pohled. U toho 2D sketche je dobré vždycky koukat z vrchu, nekoukat se z boku. Potom až trošku pokročíte, tak toho budete třeba i využívat, že se podíváte i z boku na tu danou věc, ale takhle stačí používat ten vrchní pohled. Pak zde máme sketch grid, ten zůstává zaplý, ten bych i nechal zapnutý. Máme tady snapping, to znamená, že se nám to přichytává k těm věcím. Slice, ten si ukážeme později. Máme zde další možnosti, které si budeme postupně ukazovat, jak se k nim dostávat. Myslím si, že jedna ze zkratek, kterou si opravdu zapamatujte, je
S-ko. Protože vy si můžete klikat zde nahoře na ty jednotlivé věci anebo používat klávesové zkratky. Takže třeba linea, když bychom si klikli a dělali si lineu, tak si na ní můžeme zde kliknout, anebo si zmačknout L-ko. A tím máme zase lineu. Takže všechny ty položky mají svoji zkratku, no ale za mě úplně nejideálnější, jak jsem říkal, je super zapamatovat si S. Protože když zmačknete S ve sketchi, tak vám vyskočí takovéto okno. Vy si buď můžete vybrat tady již přednastavené volby, anebo můžete hledat. Takže my chceme udělat obdélníkový držák na baterky, tak si dáme rectangle. A vidíte, krásně nám to vyfiltrovalo a můžete si vybrat různé možnosti. My si vybereme center rectangle, aby jsme pracovali se středem toho obdélníku. Když si na to kliknete, máte zvolený ten nástroj, tak můžeme umisťovat do té plochy. Když bych si kliknul teďko tady na ten střed, tak se nám tam rovnou ten obdélník naváže, ale já vám to ukážu, kdybyste si klikli někam jinam. Když si kliknu třeba tady bokem, tak vidíte, už můžu vytvářet obdélník. Ten obdélník máme center rectangle, takže nám to rovnou vytvořilo vevnitř ty konstrukční liney, které jsou v úhlopříčce zafixované a nabízí nám to ty dva rozměry. Já si teď můžu tabulátorem takhle vždycky přepínat mezi těmi danými rozměry, takže buď si můžu někde kliknout a ty rozměry si pak měnit, a nebo si můžu tu práci urychlit a rovnou ty hodnoty zadávat. My si ten rectangle teďko uděláme třeba 50 mm x 150 mm. Vidíte, tím se nám ty hodnoty zamkly a už s nimi nijak nemůžeme pohybovat. Když si dáme Enter, tak se nám ten rectangle vytvoří. Základní a důležitou věcí u sketchů ve Fusionu je to, že se musíme vždycky snažit dostat k tomu bodu, aby veškeré ty liney a veškeré ty věci v tom sketchi byly takzvaně uzavřené. A to znamená, že budou mít černou barvu. Tím, že jsou světle modré ty linky, tak to znamená, že s nima můžeme pohybovat a nejsou plně zakótované, nejsou plně uzavřené a to by nám potom mohlo v průběhu toho Fusionu dělat problémy. Takže jak vidíte, nyní máme ty linky modré a můžeme s tím dále hýbat. Jelikož jsme si dali ty rozměry těch stran, tak už nám to neumožňuje je zvětšovat, ale můžeme s tím hýbat v prostoru, protože ten čtverec nebo ten obdélník není k ničemu přichycený. No a právě proto si teďko buď můžeme kliknout na ten středový bod a dovést si ho sem, tím se nám uzavře na tom prostředku a vidíte, ty čáry nám zčernaly, včetně těch vnitřních, a znamená to pro nás jediné, že máme všechny ty věci v tom sketchi, nebo ty věci, co jsou černé, tak jsou pevně navázané a nemůžou se nám nijak rozbít. Když se vrátím zpátky, tak abych ten obdélník měl zase nezakótovaný, tak vám ještě ukážu druhou možnost, a to je výběr tady právě těch možností v těch závislostech. Já vím, že chci tu tečku zafixovat do toho středu té plochy, a tak si zde vezmu coincident, kliknu si na to a teď si vyberu ty dva body, takže si vyberu tuto tečku a tím nám tam vznikne zase to zafixování. Vidíte, když na to najedete, tak tam vidíte, že tam máte dokonce 3x tu funkci, protože tam máme ještě k sobě navázané ty úhlopříčky. Další důležitou věcí, aby jsme mohli z toho 2D sketche, z té 2D plochy udělat ten 3D objekt, je ta, aby ten objekt, který chceme potom vytahovat do 3D rozměru, byl takhle podbarvený modře. Já vám tady ukážu, když se vezmeme liney, takhle si zde naklikám liney, tak ty liney nemají ten vyplněný vnitřek modrý. Takže teďko bych nemohl potom, když vyjdu z toho sketche, bych tohle nemohl vytáhnout do toho 3D objektu. Když si tady vezmu tu tečku a navážu si ji na tuhle, tak uvidíte, že nám tady zase se to vyplnilo, a když si na to najedu, tak nám to takhle zmodrá. To znamená, že tu danou věc už bych si mohl vytáhnout do toho 3D modelu. Já si to takhle můžu celé vybrat a deletem smazat.
Než budeme pokračovat dál, tak bych chtěl rád upozornit, že v jakémkoliv takovém tom softwaru, kde 3D modelujeme, tak ten software nám umožňuje jakýkoliv náš osobní přístup. To znamená, že buď si vytvoříme nejdřív kostičku, do které potom vyřízneme 4 díry na baterky, no a nebo si v tom prvním sketchi vytvoříme všechny ty závislosti, aby jsme s tím mohli pracovat, no a následně si to postupně vyextrudujeme. Vlastně vytáhneme do toho trojrozměrného režimu. Takže to, co já vám budu vysvětlovat, neznamená, že to je jeden jediný přístup, jak to máte dělat. Je to o tom, abyste si postupně osvojili ten software a zvykli si na to, jak budete s tím softwarem pracovat a postupem času zjistíte, že na ty jednotlivé věci jsou jednodušší anebo složitější cesty a budete postupně optimalizovat vlastně tu svoji práci k tomu, abyste vždycky došli k té věci co nejjednodušší a nejpraktičtěji. Nyní, když jsme si vytvořili ten základní obdélník, do kterého si potom vyřízneme díry na ty baterky, tak si ho můžeme vyextrudovat. Dáme si buď Finish Sketch, tím se dostáváme mimo sketch a do toho trojrozměrného světa, tak když si dám ten domeček a vrátím se zase tím pohledem, tak vidíme, máme tady dvourozměrný vlastně objekt, který vytáhneme do trojrozměrného. Teďko chceme ten objekt vytáhnout, takže si zde klikneme na Extrude, on se nám rovnou označil, ten Fusion dost často pracuje tak, že sám ty věci předpokládá, jo? Takže na to si zase postupně zvyknete, ale zase tady těch přístupů na to, jak dostat se do této pozice je mnoho. Buď jsme si vyskočili z toho sketche, dali jsme si Extrude a teď bychom si mohli vybírat věci, které chceme vytáhnout, no a nebo když jsme v té sketchi, tak už v té sketchi si můžeme tu danou věc označit a stisknutím tlačítka E jako Extrude z té sketche vyskočíme a rovnou jsme v tom režimu Extrude. Takže opravdu těch možností je mnoho a já se vám budu snažit vlastně říkat tyhle ty tipy, abyste si tu práci zrychlili. Nyní vidíte, že zde můžeme takhle zhýbat tou šipkou a tím z toho tvořit už ten trojrozměrný objekt. Případně zde zase můžeme zadávat přesné hodnoty, že třeba 50 mm. My víme, že ta baterie je 50 mm vysoká, tak si to můžeme udělat třeba 25 mm vysoké, aby nám kousek té baterie vlastně koukal ven z toho držáku. Když jsme ještě tady v tom extrudu, tak zde zase máme různé možnosti. Můžeme si rovnou dělat extrude, že nám zůstane děravá ta plocha, to si nyní nebudeme vysvětlovat. Tady máme profiles, máme jeden vybraný profil. Když bych si to odškrt, tak nám to zmizí a nic neextrudujeme. Zase bychom si ho museli vybrat a budeme ho extrudovat. Tady potom klávesovými zkratky můžeme vybírat třeba více do profilu, když držíme Ctrl a tak dále, ale to si vysvětlíme postupně dále. Pak zde máme start, my chceme začínat ten extrude od profil planeu, ale můžeme začít třeba s offsetem. To znamená, když si nastavíme offset třeba 10 mm, tak vidíte, že se to začalo tvořit 10 mm od té spodní plochy. Dáme si tam zpátky 0, no a potom zde máme ještě objekt. Když jsme tam měli jiný objekt, tak ten extrude může vznikat až od toho daného objektu. Dáme si zpátky profil plane, pak si můžeme zvolit kterým směrem, takže můžeme si dát jedním směrem, můžeme si dát 2 směry. V tu chvíli se nám tady otevřou možnost jednoho a druhého směru. Když bych si sem dal 10 mm, tak zase vidíme, že máme jedním směrem 25, druhým směrem máme 10. Já si tam dám ještě potom symetrik, kde vlastně určujeme symetrickou vzdálenost, takže na obě strany se nám vlastně ten obdélník vytáhne 25 mm. Zde si ještě u toho symetrik můžeme zvolit, zdali máme polovinu, určujeme polovinu, anebo tu celkovou vzdálenost. Tomu asi rozumíte, že ta celková vzdálenost nám říká, že jedna strana bude 12,5, druhá 12,5, aby to dali dohromady těch 25 mm. No a i u těch směrů můžeme vybírat extend type. To znamená, že buď máme distance, kde zadáváme tu hodnotu, nebo máme tu object, kdybychom tady měli nějaký objekt, tak to znamená, že se nám to vytáhne extrudne k tomu danému objektu. No a nebo tady máme all, to je na třeba prořezávání, když dáme all, tak ten objekt nám prořízne všechny ty jiné objekty. Dáme si sem zpátky distance, dáme si sem těch 25 mm. Ještě šikovná věc, šikovná poznámka, Fusion umí pracovat s matematickými zadáními. Takže já, když budu vědět, že baterka má 50 mm a chtěl bych, aby koukala 20 mm, tak zde můžu dát, že
od toho odečtem 20 mm a já když si teďko kliknu někam jinam, tak Fusion si to tam nechá a vlastně ten výpočet provede za nás a vidíme, máme tady, že ta celková vzdálenost je 30 mm. My jsme si říkali, že si to ujáme 25. No a pak zde máme poslední taper angle, to znamená, že ten extrude, to vytažení toho tělesa ještě může pod nějakým úhlem se vlastně měnit. Takže když si tady máme tady k tomu i tenhle posuníček, když si s tím budu hýbat, tak vidíte, že do mínusu se nám to zúžuje pod tím daným úhlem a do plusu se nám to zase pod tím úhlem rozšiřuje. Zase můžete tady si zachytávat na ty jednotlivé hodnoty, co zde máme vyznačené 0 stupňů, 90 stupňů, tak k těm se nám to krásně chytá. Můžeme to zadat i zde jako hodnotu, anebo případně zde. Pak zde máme poslední záležku, to je Operation New Body. Zde máme další operace, které můžeme dělat. Když bychom tam měli ještě jiný objekt, tak to znamená, že pokud se ty objekty protnou při tom extrudu, tak se nám propojí, případně cut, tím bychom tím daným extrudem vyřezávali, to si ukážeme za chvíli. Máme tady intersect, anebo tady případně máme New Body. Zase Fusion nám zvolil New Body, protože nějakým způsobem pracuje za nás a ví, co asi zhruba tak aktuálně potřebujeme. No a nyní, když si dám OK nebo Enter, tak se nám ten objekt vytvoří a my máme vytvořeno první vlastně obdélník nebo první kvádr pro náš držák na baterky. Nežli se posuneme k další části našeho držáku, tak tady upozorním na 2 věci. Nebo na 3. Zde nyní vidíme, že tady máme V1, máme tady hvězdičku, tak to možná znáte z jiných softwarů, to znamená, že to nemáme uložené od posledních změn. Pokud si dám teď Ctrl S, tak můžeme ukládat. Můžeme si zde nastavit nějakou popis té verze, kterou ukládáme, můžeme si tam napsat mám obdélník, aby potom, když bychom se chtěli těm verzím vracet, tak aby jsme věděli, co ty dané verze znamenají. Milestone si vysvětlíme v nějakých pokročilejších dílech. Dáme si OK a máme uloženo. Dále, co nám zde vzniklo navíc při té sketchi a při tom extrudování, tak jsou položky tady právě v tom browseru, v tom seznamu. Vidíme, že se nám tady vytvořila složka Bodies a že se nám tady vytvořila složka Sketches. Co určitě doporučím je dělat si ve Fusionu ve všem pořádek, protože projekty se nám pak velice rychle rozšíří a může se nám stát, že v tom budeme mít trošku nepořádek a že se v tom nevyznáme. Takže si můžeme tady ty věci, které se nám zde vytváří, přejmenovávat. Vidíme, že ten sketch, když ho použijeme, tak se nám tady schová. Vždycky ty sketche, když je jednou použijeme, tak se automaticky schovají. Takže pokud bychom ho chtěli znova používat, tak si ho můžeme takhle krásně zobrazit. Teď se pojďme posunout k tomu pojmenování. Vidíme, máme tady sketch 1, když si na něj 2krát klikneme, tak si ho tím otevřeme a můžeme si ho upravit. Já dám teď Finish Sketch a přejmenuju si ho. Takže když si do něj klikneme, dáme si tady Rename, tak si můžeme napsat základní plocha držáku. A další věc, co je, tak je to body. Vlastně nám v tom bodies se vytvořilo první objekt, když bych ho schoval, tak se nám takhle schová, takže to krásně funguje jako klasické vrstvy. Zároveň si tady můžu třeba zobrazit origin, aby jsme viděli ten základ toho našeho prostoru. Já si tady zase přejmenuju ten body, takže si sem dáme držák baterií. Vlastně my v tomhle díle budeme mít jedno body, ten jeden držáček, ale potom do budoucna, když budete mít modely, které se skládají z více dílů, tak tady je dobré mít to pojmenované, protože když si potom ten celý model vyexportujeme s těma více objektama, tak potom ve slicerech je krásně vidět, ty jednotlivé objekty mají to pojmenování podle toho, jak jsme je měli pojmenované tady. Samozřejmě potom do budoucna si člověk ještě dělá různé komponenty, ale to si řekneme později. Když už jsem tady u toho seznamu, tak tady ještě vidíte, že si můžete upravit design settings. Já tam mám automaticky milimetry a gramy, to si myslím, že nikdo z vás měnit nebude. No a poslední věc, která nám tady vlastně přibyla, ona tady byla, ale nebylo v ní nic zobrazené, tak je historie. Vlastně vidíte, my tady máme sketch, máme tady extrude a my můžeme v rámci té historie tak se vracet. Takže když si chytnu tady
ten posuvník, tak já ho můžu takhle posunout o jeden objekt zpátky a vlastně ten extrude nám zmizel. Vlastně ten objekt zmizel, protože jsme se v té historii posunuli. Zároveň se můžeme posouvat i tady tlačítkama. Případně si můžeme tu historii pustit, jak nám vlastně ten náš model vznikal. Jo, teďko tady máme málo věcí, takže to rychle přeskáče, ale když jsme se to pustili u vícero kroků, tak nám krásně ta historie pojede skrz. No a ta historie je dobrá také v tom, že pokud se nechceme tady prohrabávat tím seznamem těch věcí, tak si vždycky můžeme danou věc rozkliknout. Takže když se chci vrátit k tomu prvnímu sketchi, dvakrát si na něj kliknu, tak se nám ten sketch otevře. Když z toho sketche vyskočím a dvakrát si kliknu na extrude, tak se nám tady vyskočí to extrudovací menu toho, jak jsme ten objekt vytvářeli. No a tady je základní věc parametrických softwarů a jejich obrovská výhoda a to, že se můžeme vracet a upravovat ty modely. Takže například, když já zjistím, že nechci, aby to bylo 150 mm široké a chci, aby to bylo třeba 120, tak já se můžu nyní vrátit do toho sketche, kliknout si tady na 150 a můžu to změnit na 120. No a já když to teďko Enterem potvrdím, tak se nám to zmenší, já si dám Finish Sketch a ten Fusion automaticky dopočítá všechny ty změny a nyní vidíme, že se nám ten obdélník zmenšil. Tady se dotknu další drobné vychytávky a drobné věci, kterou budete určitě často používat, že můžete si na ty jednotlivé věci klikat a zjišťovat si třeba jejich rozměr. Takže já když si teď kliknu na tu linku, tak tady vpravo dole máme, že jsme si vybrali jednu hranu a že ta hrana má 120 mm. Když si kliknu třeba na tak nám řekne, že má 50 mm. Takže vidíme, že se nám propsalo těch 120 a ten kvádr má teďko 120 mm. Pro vás pokročilejší, tak je tady mnoho věcí, které jsem přeskočil buď záměrně, anebo se k ním chci dostat postupně, takže určitě můžete nám do komentářů psát i vaše poznatky, ale to, že jsem něco nezmínil, ještě neznamená, že se k tomu postupně nedostaneme, protože samozřejmě já při tom vytváření toho modelu už teďko vidím věci, které bych dělal jinak, anebo případně bych používal ještě navíc, ale chci postupně vysvětlit, aby každý, kdo ještě s Fusionem nepracoval, tak ty věci krásně vstřebal a pochopil. Teďko, aby ten stojánek plnil svoji funkci, tak potřebujeme do toho stojánku dostat ty otvory na baterky. Nyní si řekneme, no dobrý, tak potřebuji vyříznout do toho kvádru ty díry. Takže si kliknu zase na Sketch, abych si vytvořil ten dvojrozměrný náčrt toho, co budu vyřezávat. Nyní si kliknu na tu vrchní plochu, protože budeme vyřezávat z vrchu dovnitř, takže nám dává logiku si ten sketch dělat na té vrchní ploše. Když si na to kliknu, tak se nám zase otevře sketch a podíváme se na tu danou věc. Nyní jsme v tom sketchi, tak si buď můžeme kliknout zde na kruh, anebo si zase můžeme dát S, dát si circle a on nám to najde ty různé možnosti kruhu, anebo případně tlačítko C, tím si otevřeme rovnou kruh. Já vím, že budu chtít nějaké množství těch baterií, tak si zde udělám kruh. Zase nám to dává možnost rovnou si udělat rozměr. My víme, že baterie má 15 mm, no ale ahoj, tady Michal z budoucnosti. Tady jsem udělal lehkou chybu. Určitě jste si všimli, že najednou tvrdím, že ta baterie má 15 mm. Samozřejmě ty klasické baterie mají kolem 14 mm a tak prosím tady nenásledujte můj rozměr, modelujte si to s rozměrem vaší baterie, kterou si změříte, případně se držte někde kolem těch 14 mm, protože to je ten správný rozměr. Pokud byste pokračovali s těmi 15, tak pak až to vytisknete, tak zjistíte, stejně tak jako jsem to zjistil já, že jsem se až moc soustředil na to, jak vám vysvětluji Fusion a zapomněl jsem na tu reálnou hodnotu a tady jsem udělal lehkou chybu. Takže pozor na to, pracujte se 14 mm, případně si změřte svoji baterii a pracujte s vaší reálnou hodnotou. I když je 3D tisk přesný, tak musíme pracovat s tolerancemi. A to nejenom kvůli tomu 3D tisku, ale aby ty věci dobře fungovaly. Když bych ten kruh udělal 15 mm a baterie má také 15 mm, tak nám tam půjde blbě zasouvat. Co se týká 3D tisků, dnešní moderní tiskárny umí pracovat s opravdu desetinami až setinami milimetrů, ale my potřebujeme nějakou rozumnou toleranci. Tady na zasouvání baterií bych zvolil třeba
15,15. To znamená, že tu díru uděláme o 0,15 mm větší, aby se nám tam ta baterie krásně dostala. Nyní, když sám Enter, tak jsme si tím potvrdili ten kruh a zase vidíme, že je modrý, to znamená, že není 100% zakótovaný a musíme mu určit nějakou vzdálenost v tom prostoru. Jelikož jsme si klikli na tuhle plochu, tak Fusion už nám tady krásně označil tyhle linky, že je můžeme použít. No a zde si začneme ukazovat první kótování. Já si řeknu, že chci, aby ta baterie byla od kraje tady toho třeba 2 mm, aby tam zase byla nějaká rezerva od kraje, takže si můžu nyní zde vybrat Sketch Dimensions, čímž si vlastně určujeme rozměry různých objektů. Jo? Já kdybych si tady kliknul na ten rozměr toho kruhu a dal si delete, tak tam nebudu mít ten rozměr a pokud ten rozměr budu chtít změnit, tak si právě můžu tady na Sketch Dimensions kliknout, můžu si kliknout na ten kruh a můžu mu ten daný rozměr určit. Takže si dáme zase 15,5. No a tohle to budete hodně používat, naučte se s klávesou zkratku D, protože to je věc, kterou budete používat pořád vlastně. Všechno musíte nějakým způsobem dávat rozměry, takže si pamatujte klávesou zkratku D. Teďko já chci, aby ten kruh byl v nějaké vzdálenosti od této hrany. Kliknu si buď na tuto hranu jako první a pak na kruh, anebo obráceně, to je jedno. Tam na vlastně tom postupu nezáleží. Když bych teď kliknul na ten kruh, tak vidíte, Fusion nám bere střed kruhu a tu hranu. To je trošičku nešikovný, protože nyní bych si musel spočítat, že chci 2 mm, je to půlka kruhu, takže bych se musel dopočítat k tomu, že potřebuji nějakých 7 něco plus ty 2 mm, takže bych dal třeba 9, ale nebude to úplně přesné. Od toho tady mám možnost, tohle si smažeme, dát si Dimensions, kliknout si na tu čárku a nežli kliknu na ten kruh, tak si na něj najedu, kliknu si na něj pravým a vidím, tady si můžu zvolit Pick Circle Arc Tangent. To znamená, že Fusion po kliknutí na ten kruh nám bude brát tangentu toho kruhu, takže ten venkovní hranu. No a sem si můžu dát 2 mm a teď vím, že ten kruh bude 2 mm od této strany. No ale pořád není černý, pořád s tím kruhem jde hýbat do stran. No a poslední hodnotu, kterou si musím navázat, je vzdálenost od této hrany. Takže zase si kliknu D, kliknu si na hranu a protože chci zase tu tangentu, tak si kliknu pravým, dám si tangent, kliknu si na ten kruh, vytáhnu si to a máme zase rozměr tady. Další věc, co je, tak všechny tyhle rozměry se dají nějakým způsobem třeba navázat navzájem. Můžeme si tady vytvořit i pak třeba tabulku parametrů, ale to je zase pokročilejší kapitola. Nyní vám ukážu takový fígl, když si kliknu tady do toho rozměru a kliknu si na tento rozměr, tak vidím, když si na něj najedu, že je D8. To znamená, že tento rozměr má označení D8. Takže já nyní buď můžu vyplnit D8, dát Enter a ten rozměr se mi naváže, takže já když ten změním, dám si 3 mm, tak vidíte, ten se mění s ním, protože je v něm vyplněné, že se rovná D8. No ale my můžeme všude zadávat matematické věci. Takže kdybych třeba chtěl, aby ten rozměr byl dvojnásobek tohoto rozměru, no tak si sem dám krát 2, dám si Enter a vidíte, on se bude vždycky násobit. Takže Fusion je i trošičku matematika, když si dám 4 mm, vytvoří se mi 8 mm. A když nevím název toho daného rozměru, tak když jsem tady v tom dialogovém meníčku, tak si můžu na ten daný rozměr kliknout a on se mi tam vyplní sám. Případně, když ho smažu, chtěl bych třeba, aby to bylo stejně velké jako ten kruh, můžu dát D6, jsem si označil toto, ono mi to vyplnilo D6. Takže tady vidíte, že si můžete krásně tyhle věci do toho vkládat. Já si tam teda dám D8, aby se mi to měnilo společně a máme hotovo. No nyní, když bychom chtěli ten dřák mít na jednu baterku, tak si můžeme dát Finish Sketch. Zároveň jsem vám zapomněl vás upozornit na to, že vlastně ten kruh už byl černý, takže byl plně zakótovaný. Když se vrátím zpátky do toho skeče, tak vidíte, že s ním už nejde hybat, je to černé a tím nám to znázorňuje, že je to pevně dané. Dám si Finish Sketch, no a teďko buď kliknu na Extrude, nebo si můžu zvolit klávesou zkratku E,
vyberu si ten daný profil a teď můžu vytvářet. Pokud bych vytvářel směrem nahoru, tak vidíte, vytvoří se nám tady join, tím bychom vlastně k tomu kvádru, když dám OK, přidali tento rozměr, máme tady jedno body a máme to jako jeden objekt. Když se vrátím do toho extrudu, tak já můžu jet samozřejmě i na druhou stranu a zvolit si tady cut. Teďko Fusion, protože jsme tam předtím měli ten join, a tak nám ten cut tam nedává automaticky, ale pokud bychom se vrátili zpět, ještě ten extrude neměli, dali si extrude, tak zase uvidíte, že Fusion je chytrý a když jedeme dolů, tak nám rovnou nabízí cut, protože předpokládá, že budeme chtít ten daný objekt vyřezávat. No ale já můžu taky udělat to, že si ten objekt vyjedu nahoru a budu to chtít jako druhý body. Třeba budu chtít, aby to bylo z jiného materiálu nebo z jiné barvy. Takže když si dám new body, dám si OK, tak by se nám tady vytvořil nový objekt a ty objekty by nebyly spojené, takže by nám to vytvořilo dva nezávislé objekty. No ale my chceme teď dělat cut a protože chceme udělat do mínusu, tak si dáme minus třeba 10 mm. To by znamenalo, že ta baterka bude zasunutá 10 mm dolů. My jsme si udělali výšku toho kvádru 25, takže si myslím, že by bylo vhodné si udělat třeba minus 22. Teď nám to tady hází error, protože jsme tam měli plus. Jo? Tady si dejte pozor, když byste měli plus, tak to pojede nahoru, minus samozřejmě jede dovnitř. On nám házel error, že vlastně není co vyřezávat. Fusion tady vždycky, když něco se mu nelíbí, něco mu nejde, tak nám tady vyskočí hláška toho problému a dá se podle toho dost často plno věcí vyřešit. Ještě vám tady ukážu takový fígl, protože teď jsme si řekli, že to chceme 22, aby jsme tam měli 3 mm dno. No ale co když si nebudete pamatovat ten rozměr? Tak tady máte možnost, já dám cancel, dám si ten extrude znova, tak máte možnost si dát. Start máme z toho profil planeu, ale extend type si můžeme dát to object, otočíme se ze spoda toho kvádru a klikneme si na ten objekt. Teď vidíme, že ten extrude se nám proříz skrz. Tady jako je chyták. Když si dáte tu object, tak vidíte, že se tady udělal distance to a ten Fusion si vnitřně pamatuje, že to bylo k tomu danému objektu. Tady je v tomhle spočítá ten chyták. Když bych si dal escape, dal bych si tady extrude a nedal bych si tady první objekt, ale rovnou bych kliknul na tu plochu dole. Tak to bude taky fungovat. Taky nám to vyřízne směrem k tomu. Ale ve chvíli, když jsme to udělali tímto způsobem, měli jsme tam tu objekt, tak se nám tam vyplnila hodnota. Fusion spočítal, že to je minus 25 mm. A pokud do budoucna změníme velikost toho kvádru a budeme chtít, aby to vždycky bylo prořízlé skrz, tak tam musíme mít tu objekt, aby Fusion pracoval proměnlivě s výškou toho kvádru. V rychlosti vám to ukážu, když jsem si tam teďko to nedal, dám si OK a změním si tady ten extrude, že bude třeba 28 mm, tak se podívejte, nyní to není prořízlé úplně, protože Fusion si pamatuje těch 25 mm a ne to vyříznutí k tomu danému objektu. Když bych se vrátil, samozřejmě ve Fusionu všude můžeme Command Z nebo Ctrl Z se vracet, případně tady máme i tlačítka. No a nyní vám ukážu, když bych si to dal tu objekt, tak když si tady kliknu, dám si extrude, tady si dám extend type to object, tak se nám to zafixuje k té dané ploše. No a nyní, když si upravím výšku třeba na 30 mm, tak pořád to bude prořízlé. Protože ten extrude si pamatuje tu objekt a pamatuje si, že vždycky má dojet až k tomuhle tomu. Takže to je zásadní věc, na kterou si dejte pozor. Pokud budete vyřezávat k něčemu, tak vždycky mít tady zvolené tu objekt a pak teprve vyřezávat a ne rovnou klikat, protože tam by se zadala hodnota pevná a neměnila by se nám. Já si nyní dám zpět, aby se nám opravilo zase na těch 25 mm a ještě si k tomu něco řekne. Já jsem přišel k tomu tu object, aby jsme to měli právě parametrické, kdyby jsme pak něco měnili, protože se nám to může hodit. Vždycky je dobré snažit se dělat ty věci co nejvíc parametrické. Když je to jednoduchý model, který nebudete do budoucna měnit, tak je to úplně jedno. Ale
když potřebujete s tou věcí pracovat a třeba budete tisknout různé varianty, tak je potřeba si co nejvíc těch věcí dělat automatických, aby ten Fusion s nimi pracoval. Takže když bychom to udělali jednoduše, věděli, že tam dáme 23 mm, už to nebudeme nikdy měnit, klidně tam dejme 23 mm, ale pokud si do budoucna řekneme, že ten kvádr chceme vyšší, tak už by se nám to rozbíjelo. Takže je vždycky dobré si ty věci zavázat k sobě, aby spolupracovali. No a my jsme chtěli, aby to dno mělo 3 mm. Já jsem si dal Extend Type to Object a máme tady možnost offsetu. Ten offset znamená, že pracujeme Extend Type k tomu danému, k té dané ploše a když si dáme offset 3 mm, tak se nám tam 3 mm přičtou. Takže zase vždycky to dojede k té ploše a plus 3 mm. No a protože my chceme to dno, aby bylo nahoru, tak si dáme minus 3 mm. No a Fusion vždycky zpracuje tu věc tak, že udělá extrude, udělá cut k té spodní ploše a offset si odečte 3 mm. Takže nyní, když zase upravíme výšku třeba na 30 mm, tak vidíme, že to máme vyřízlé a když si tady označíme tuhle plochu a tu spodní plochu, tak vidíme, že minimum distance jsou ty 3 mm. Takže Fusion nám pořád drží ty 3 mm. Dáme si Command Z a máme vytvořenou první díru do našeho kvádru. No ale samozřejmě nechceme, aby v tom našem kvádru byla jedna baterka, takže si ten sketch upravíme, aby jich tam bylo víc. No a aby jsme si to zjednodušili, tak mohli bychom si udělat další kolečka, navázat si je na sebe a tak dále, no ale my si teď můžeme říct, že chceme, aby těch koleček bylo víc a můžeme si udělat takzvaný pattern. Tady když si kliknu na Create, tak si můžeme vytvořit rectangle pattern. Nyní si můžeme kliknout na ten kruh a můžeme si tu věc opakovat. Vidíme, že se nám tady vytvořilo, tím, že to je rectangle pattern, dvě šipky dolů a doleva. A tímto by se nám takhle tvořily krásně vlastně ty díry podle nějakého nastavení. Můžeme to nastavení změnit i směrem do strany a vidíte, že se nám tady otevřelo i okno k tomu rectangle patternu. Já nechci zabíhat do detailů těch jednotlivých funkcí, takže nyní si tady ty věci zvolím rychleji. Dáme si, že do strany můžeme to měnit buď tady nebo v tomhle, takže chceme, aby do strany jich bylo 5. Chceme, aby to roztažení si takhle roztáhneme, aby to bylo nějak tak podél toho obdélníku. No a směrem dolů, tak chceme, aby byly jenom 2, aby to bylo 5x2 a zase si to roztáhneme nějak takhle od voka. Já to teďko dělám samozřejmě špatně. Jo? Dělám to od voka, bude to mít různé ty rozměry, tady ty kraje, ale já vám chci ukázat, jak si to jednoduše vyrobit. Dáme si OK a vidíme, že tady máme teďko mnoho těch kruhů. Když bych si dal Finish Sketch, tak se nám tam udělá to jedno vyříznutí, protože jsme ho měli označené. No ale my si teďko můžeme kliknout na ten Extrude, otevřít si ho a se Shiftem si můžeme zvolit více těch koleček, které se nám budou vyřezávat. Takže já když teďko zmačknu Shift a budu si označovat ty dané kolečka, tak vidíte, že se nám krásně prořezávají. Dáme si Enter a vidíme, že máme hezkou krabičku na jednotlivé baterky. Máme krabičku na 2x5 baterek, takže se nám tam vyjde hezky 5 baterek, které se nám nebudou kutálet po šuplík. Aby ten kvádr nebyl úplně takhle obyčejný a baterky se nám tam dobře zasouvaly, tak si můžeme udělat náběžné hrany. Tím si ukážeme tady věc, který se říká chamfer. Máme zde buď chamfer, který nám dělá rovné hrany, anebo filet, který dělá kulaté. Já vám ukážu chamfer, uděláme si chamfer na ty vstupy těch baterek dovnitř, aby se nám tam lépe zasouvaly. Když jsem si otevřel ten chamfer, tak se nám tady otevřelo zase takovéto políčko a já si můžu vybrat nějakou hranu. Když si vyberu tuhle hranu, zvolím si třeba 1 mm, tak vidíme, že se nám ten chamfer krásně vytvořil v rámci 1 mm. Když bych si dal 2, tak se nám bude samozřejmě postupně zvětšovat. Nyní, ale když máme už tu hodnotu danou, tak nám nejde klikat na další. Musíme si zmačknout Command nebo Control, tím se nám vlastně, když ho držíme zmačklí, tak to zmizí a můžeme vybírat další hrany. Takže já si takhle můžu vybrat postupně všechny ty hrany. No a samozřejmě jednodušší je to, když si dáme Cancel,
tu funkci chamfer si otevřeme, tak si nejdřív zvolit všechny ty hrany, aby jsme si nemuseli držet ten control nebo command a tímto si ty hrany vyrobit. Dáme si 1 mm a tím jsme si vyrobili hezké náběžné hrany pro tu krabičku. Dáme si OK a teďko by se nám tam ty baterky lépe vkládaly. No a zde takový malý tip. Jak jsem říkal, máme tady ještě možnost kulatých rohů, takzvaný filet. No a tiskárna, když tiskne, tak když dojede do rohu, tak musí zabrzdit, zastavit a jet jiným směrem. Tady takový fígl, když máte takovéto objekty, tak je dobré jim dělat kulaté rohy. Protože když jim uděláte kulatý roh, tak ta tiskárna nemusí úplně zastavit, pouze zpomalí a při těch mnoha vrstvách, které to musí udělat, aby to udělalo tuhle výšku, tak vám to strašně moc ušetří čas. Zkuste si to někdy, jak vám to ušetří čas, když si tam uděláte kulatý roh a nebo hranatý. Když si tady teďko kliknu na filet, tak si můžu zase vybrat tyhle 4 hrany. Tak. A můžeme dát třeba 5 mm a dát OK. A vidíte, nyní máme krásné kulaté hrany a ta tiskárna nám nebude muset při tom dojíždění do toho rohu brzdit. Samozřejmě vy zkušenější, kteří už to znáte, tak byste na to šli třeba jinak. Vytvořili byste si jednu díru, pak byste si dělali ten pattern až mimo sketch. Ale tohle jsou všechno věci, které si ukážeme v dalším díle, kde si uděláme trošičku optimalizaci toho, jak jsme vyráběli tady ten držák na ty baterky. Takže první díl bude takový seznamovací a v dalším díle si vezmeme stejný držák na baterky a budeme trošičku optimalizovat tu práci. Nyní, když jsme si ten držák na ty baterky vyrobili, jsme spokojení s tím držákem, tak si ho můžeme vyexportovat. Já si to nejdřív uložím. Vidíme, že už máme V4, myslím si, že to bude V4. A teď si to pojďme ukázat, jak to vyexportovat. Máme 2 možnosti. Buď můžeme kliknout tady na ten projekt, dát si pravým tlačítkem a dát si Save as Mesh. Tím bychom vyexportovali celý projekt, včetně všech těch bodies, včetně všech těch objektů. No a nebo máme možnost si vyexportovat jenom ty jednotlivé objekty a to kliknutím tlačítkem pravým na ten daný objekt a zase Save as Mesh. Já si teďko kliknu na ten držák baterií, na ten objekt, dám si Save as Mesh a otevře se nám zase nastavovací okno. Tady úplně pro ten základ, tak máme export, ten necháváme, máme vybraný ten daný jeden objekt, formát. Tady doporučím 3MF, já jsem se naučil všechno ukládat 3MF, STL a 3MF je rozdílné v tom, že STL umí pouze jeden objekt, neumí vlastně souhrn více objektů, takže když bychom exportovali nebo ukládali tady celý ten projekt a měli tam víc objektů, tak v tom STL bychom to museli vyexportovat po jednom. Do 3MF se nám těch objektů vejde více a zároveň to 3MF nám umí udržet třeba barevnost, takže když bychom se tady obarvili, tak to bude níst i jakoby barevnost toho objektu, vlastně nastavení těch objektů a tak dále. STL je obyčejný prostě síťový model, když to 3MF sobě má i vlastnosti toho objektu a zároveň může držet více objektů najednou. Tady, když si otevřeme tady settings, máme tady nastavení nějaké přesnosti, já to nechávám na high, kdybyste měli pomalejší počítač, můžete si to dát na medium nebo na low, případně si nastavit ty hodnoty sami, ale ve chvíli, kdy budete snižovat tady to nastavení, zhoršovat, tak potom třeba, když máte takhle kulatou hranu, tak v tom sliceru budou vidět ty kroky a nebude to kulaté, ale bude to takové zubaté. Určitě to znáte z nějakých méně podrobných modelů, kde vidíte vlastně, jak to zakulacení je rozdělené na vícero ploch. Dáme si teďko export, OK. A v tu chvíli nám to vyskočí další okénko, můžeme si tady pojmenovat, jak se ten soubor bude jmenovat, můžeme to zároveň uložit si i do cloudu, to teďko dělat nebudeme, tady ten typ tam máme jenom jeden, takže ten měnit nemůžeme. Dále zde máme samozřejmě zaškrtnuto Save to my computer, to je defaultní nastavení a dáme si to, kam si to uložíme. Já si to uložím třeba do downloads, nic tam nemám, dáme si save. Nyní si otevřeme slicer, vložíme si do něj ten náš držák baterií, dáme si otevřít a vidíme, máme tady krásně držák baterií,
nastavení PLA, structure, dáme si sliceovat a vidíme, máme hezky vytvořený držák baterií. Já jsem si tady pro vás ještě jako zajímavost vyexportoval při nastavení low, abyste viděli ten rozdíl. Když si otevřu oba ty držáky, tady si je zarovnáme, tak vidíme, že tady ten low, který byl v tom exportu nastavený na low, tak tady vidíte, jak jsou tady vidět ty hrany. Jo, v tom zakulacení, oni jsou vidět i v tom high, ale v tom high jsou mnohem drobnější. Když si to nasliceujeme, ty dva objekty, tak vidíte, že po tom naslicování, tak tady je to vidět trošku, ale tady je to vidět hodně. A ono potom, když to vytisknete, ono to v tom sliceru vypadá nějakým způsobem, ale když to pak vytisknete, tak ono to naživo bude vidět hodně. Takže pokud máte dostatečně rychlý počítač, tak vždycky používat nastavení high, abyste se vyhli tomu, že by to nebylo hezké. Jo? Takže určitě to neměnit a nechat si tam to defaultní high. A ještě než skončí tento díl, tak vám ještě pro zajímavost ukážu. Když bychom si tady vrátili zpátky v té historii, tak vidíte, ty hrany nám zmizely, ale nezmizely nám z historie. Takže jsme se jenom vrátili a můžeme se kdykoliv vrátit zpátky. A co vám chci ukázat, když si ty hrany zrušíme, dáme si exportovat, uložíme si to jako hrany, dáme si save, nyní si zase otevřeme Fusion, vložíme si nejdřív si vložíme ten normální s těma kulatýma, dáme si exportovat, tak vidíme 2 hodiny 4 minuty. Když si klikneme, smažeme si ho, vložíme si tam s těma hranama, dáme si open, dáme si sliceovat, tak ten rozdíl bude malý, ale vidíte, máme tam 2 hodiny 6 minut. Takže tady vidíte, že jenom tím, že jsme si udělali kulaté rohy, tak jsme ušetřili 2 minuty na tom tiskovém času. V těch 2 hodinách je to samozřejmě absolutně zanedbatelná hodnota, ale když tam takovýhle hran máte na tom modelu více, třeba desítky, ten model je větší a komplikovanější, tak vám to může strašně moc ušetřit. Takže vždycky myslete i na tohle, pracujte nějakým způsobem i s tímto. Myslím si, že pro první díl jsme si ukázali úplné základy toho, jak Fusion funguje. Jak jsem říkal už na začátku, tak jsem chtěl, aby první díl byl o tom, jak si vymodulovat jednoduchou věc, ukázat si nějaké základní ovládací prvky a vlastně jak z myšlenky držáku na baterky udělat model, který si dáme do sliceru a dáme si ho tisknout. Já doufám, že ten první díl nebyl moc dlouhý, že jsem se pokusil vystihnout ty nejdůležitější věci, vysvětlit vám ty základní prvky toho, jak Fusion funguje, a do dalšího dílu bychom si vzali ten stejný model, vymodelovali bychom se ho od začátku a já bych vám říkal nějaké tipy a triky, říkal bych vám nějaké pokročilejší metody, jak ten model vymodelovat líp, jak si ho lépe navázat a tak dále. Pokud vás cokoliv zajímá, pokud jsem cokoliv nevysvětlil dostatečně srozumitelně, tak se určitě zeptejte v komentářích. Samozřejmě pokud se vám to líbilo a chtěli byste se dozvědět něco dalšího, něco konkrétního, tak nám taky určitě nezanechte komentář, kde nám řeknete, co konkrétního byste se chtěli naučit nebo co by vás zajímalo. Budeme hrozně moc rádi, když dáte odběr našemu kanálu, protože vám neuteče další díl a nás to bude motivovat k tomu tu akademii dělat dál. Nyní vám moc krát děkuju za vaši pozornost a budu se na vás těšit u dalšího dílu.